Nazdar lidi, jestli mě chcete podpořit v item shopu, tak jedině přes tenhle nový kód. Díky moc a užijte si vrejko. Čekej, tam byla bedna, jo. Oh! Let's go! Pojď MK. Nebo drum gun? Vůbec se nezlobím. Dámy a pánové, v tuto chvíli jsme vyhráli hru. To jaký dala save? Já mám strašný respekt z té rychlopalné brokovnice, lidi. Ale příšerně velký. Ty vole, tady chybí hodně stromů, ten bude mít matro. Jo, měla matro. Kámo, kolik máš? Já jsem se netrefil. Chybí huntinga? Ne. Huntinga? Ne. Ona byla dobrá dřív, když ještě ty hráči to tolik neuměli. Ale jak sami víte, tak já se snajperkama už moc nehraju, jenom třeba s Heavenou. Jinak tolik to neberu. Dřív ty snipy byly jednodušší, protože ty lidi se prostě hejbali úplně jinak. Teď už je to těžší, no. To jako ona měla celou dobu do bílejch. Ono mi to tam za... O, oh, dobrý. Čekej. Dobrý. Ona měla celou dobu do bílejch, jak to byla ta frajerka, která měla na sobě křoví. Já jí mohl už dávno zabít. Chudák, ona neměla žádný shieldy. Že ona neměla špatný hud. Hele, lidi, líbí se vám tenhle skin víc s tím? Kloboukem, anebo bez klobouku? Tady jsem zatím snad neviděl ani bez klobouku, ani jednou. Jsem neviděl bez klobouku. Ty vole. Všichni radši klobou. Souhlasím s váma, jako mě se asi taky víc líbí s kloboukem, ale na druhou stranu je dobrý, že tam dali i ten styl bez klobouku. Když je to třeba oblíbený herec, dvou hráčů, nebo prostě postava v tom filmu a hrajou za ní oba, tak aspoň nejsou ty skiny stejný a můžou za něj hrát oba. Ještě by mě zajímalo, jestli tenhle herec dostal třeba zaplaceno, že bude ve Fortnite. A nebo jestli prostě řekl OK, dejte si mě tam, mě to nevadí.
That's all. Jestli z toho něco má nebo ne. To by mě zajímalo, tyjo. A mohli by sakra už udělat ninju. Protože když si řeknete Fortnite a prostě nejpopulárnější hráč Fortniteu ninja, to je takovej obličej Fortniteu, co se týče streamerů. Samozřejmě, to je můj názor. Můžete říkat, že to je třeba Tfue nebo tak, ale ninja je taková ta tvář Fortniteu pro mě. I když si myslím, že třeba Tfue je nejlepší a tak, ale myslím si, že by tam mohli dát ninju i. No, tady jsou dva hned. Trefil ho? Vaše koulička, ne? Jo. Počkej. Jo, ona je tamhle. Ne, ona byla i pod stromem, no jasný. Jasný, holka, neboj, viděl jsem tě. Hej, v klidu, jo? V klidu. V klidu, nebo tě zabiju. No, já tě zabiju i tak. Už si pro tebe jdu. Jseš mrtvej. Jseš chodící mrtvola. Tamhle, mě neutečeš. Na, na, na. Jo, ale dala nám. Dala nám, neříkám nic. Co ona měla? Šedou M-ku. Co jsem to přečet? Prej 10. sezona je poslední a pak končí Fortnite, je to pravda. Aha, aha. To bude clickbait na YouTube. Fortnite končí. Tyba, au. Kámo, Fortnite. Fortnite by se toho nikdy nevzdalo. Okej. Okay. Hej, co ty s tím Skarem? Co kdybys nám to zničil? Tohle nebude špatný hráč. To je asi fake, jasně, že to je fake. Čede, sakra, jsme se tomu neuvěřili. Proč ho prostě nevidím? To je otázka, tamhle. Chudák. Fortnite. Sakra, neskončí. To by potom můj... Aha. To je poslední. Tenhle týpek má dobrý ping, já mu to nikdy nepřeberu. Jenom když bude pít. Nebo když ho takhle počupuju. Ha, GG. Jako ale, popravdě, můj život by asi ztratil smysl, kdyby tu hru úplně zrušili, kdyby prostě ji smazali, určitě by přišlo něco novýho. Určitě by přišlo nějaká napodobení na Fortniteu. Takže vlastně asi ne. Můj život by nestratil smysl, protože bych žil v tom vědomí, že jednou bude podobná hra.